Já ti s dovolením takhle naleju, Marku. Další nálož při našem povídání. Děkuji ti. A řekni mě, vy jste rodinná firma, že jo? Je to tak. Co to znamená makat v rodinné firmě? V roce 1990 se mýho dědu společně s tátou napadlo založit nebo vytvořit vlastně prodejnu zahrádkář chovatel. Tenkrát to bylo poměrně populární. A jelikož je děda vlastně vystudovaný, nebo má vystudovaný lesnictví, táta taky má zemědělskou školu, taky napadlo vytvořit v podstatě obchod, kde by zákazník přišel, vybral by si cokoliv od sazenic, po vajíčka, po další produkty. Divočina 90. let. Přesně tak, divočina 90. dobře let. Dobře si to pamatuju. No, a v té době právě přišly první čajové značky, nebo první tři typy čajů. A tátu napadlo v podstatě zkusit začít s tím obchodovat. Vytvořil si nabídkový listy, objel vlastně ve Škodě 100, tenkrát ještě se spacákem, celou Českou republikou. Pořád jsme v tom 90. roce. Takže objel takhle celou Českou Slovenskou republiku, rozdával po obchodech, ve městech, na menších městech, rozdával spoustu katalogů. A po 14 dnech se vrátil zpátky a teď čekal, co se bude dít. Jestli to bude populární nebo ne, samozřejmě v té době byl ještě zaměstnaný. No a postupně se začaly hrnout objednávky, takže zhruba o víkendech začaly balit čaje, začaly to rozesílat a tímhle způsobem to všechno začalo. Našli jsme spoustu obchodů, který měli zájem o to dodávat nebo nakupovat od nás čaje. Dodavatelé samozřejmě měli zájem přes nás distribuovat své čaje, protože vlastně k dnešnímu dní máme přes 1400 obchodů po celé České a Slovenské republice. Přes 1400 obchodů? Přesně tak, přes 1400 obchodů, kam dodáváme čaj nebo kávu. Kolik máte vůbec položek dneska? Máme v tom vašem katalogu. V tomhle katalogu máme přes 1800 druhů. 1800 druhů čaje nebo? Čaju a kávy, přesně tak. Boha jeho, a to všechno v České republice je možný vypít, jo? My pijeme hodně čaj. My jsme, nebo i díky vlastně minulýmu režimu, jsme začali pít ovocný a bylinkový čaj. Takže ještě do dneška v podstatě velká část našich zákazníků nakupuje ovocné nebo bylinné čaje. Kdy vlastně v podstatě Camilla sinensis, to znamená ta čajová rostlina vůbec není. Je pravda, že postupně to jde nahoru, začínají se lidi ptát díky životnímu stylu po kvalitě, po tom, co vlastně ten zákazník vůbec pije, teď začínají zjišťovat vlastně, co v těch čajích je, což je výborná zpráva, už neprodáváme. Jak to myslíš, co v těch čajích je? Jaká je tam surovina vůbec, jak je ten základ, protože před třeba 10-15 lety jsme prodávali ještě třeba čaje 20 sáčků za 12 korun koncová cena. Dneska se prodávají, samozřejmě ty ceny jsou daleko vyšší, protože samozřejmě ten zákazník už si chce připlatit za kvalitní čaj nebo kvalitní produkt. Což mi chceš říct, Marku, že ty prodáváš na malejch, nejmenších a středních městech a tyhle ty města chtějí kvalitu? Je to tak? My jsme v roce vlastně... To je dobrý, ale... V roce 2008, co jsme dovezli vlastně Basilura, tak jsme byli vlastně prodejci dárkových obalů, dárkových suroviny. Což... Já jsem viděl, že tady máte miliardu různých druhů krabiček. To já znám ještě od Totáče, protože vlastně vždycky byla taková ta černo-béžová, tuším, krabička plechová. Cejlonský čaj, že? Protože cejlonský čaj, to je značka u nás v republice. Nebo aspoň si to myslím teda, já moc čajů nerozumím. Cejlonský čaj je určitě proslavený po celém světě. Já vím, že ze všech těch 70 zemí světa, kam Basilur dodává, vy jste druhý největší odběratel, což znamená Česká republika odebírá od tohohle gigantu dneska jako druhá největší, co se počtu čajů týče na světě. Tak mi to vysvětlíte, já to nechápu. Takže teda pijeme mega čaj v České republice, no, jinak to není možné. Právě spojitost s těma 1200-1400 prodejnami v rámci celé České republiky. Protože my jsme absolutně rozdílní oproti ostatním distributorům Basiluru v dalších zemích světa. A to je, my vlastně nedodáváme do supermarketů. My v podstatě dodáváme do menších prodejen, do specializovaných prodejen, kde zákazník přijde a dostane servis. To znamená, vyškolený vlastně pracovník té prodejny vlastně si toho zákazníka vezme, ukáže mu, jak ten čaj chutná, ukáže mu čajový lístky, dá mu vlastně prezentaci, vůbec mu řekne, co v tom čaji, co ten čaj obsahuje, odkud je, z jaký oblasti. Ten zákazník to se dneska lidi ptají, to je pravda. Se dneska přesně tak ptají a tohle vlastně v supermarketu nikdo vlastně tomu zákazníkovi neřekne. No dobře, no ale tak supermarkety přece tam je dneska každý, že jo, a každý tam chce být, a každý z toho sere magi, aby tam byl, že jo. My si osobně nemyslíme, že cesta supermarketu nebo cesta dostat se do supermarketu se stejnými čaji nebo se stejnou značkou Basilur je ta správná cesta. Proč?
Protože vlastně do supermarketu dodáš omezené množství produktů, máš tam další x produktů a už nikdo vlastně nevysvětlí tomu zákazníkovi, proč by si měl koupit tuhle konkrétní krabičku. Basiluro vzniknul v roce 2006 jako mladá, v podstatě mladá značka na Círance, kde je obrovská konkurence, protože jedeš do jakéhokoliv údolí, do jakýkoliv části Sri Lanky a máš tam čovou firmu, která vyrábí svoje úžasné produkty. Což jsme tady mnohokrát viděli. Což se tady několikrát viděli, že to je opravdu v každém údolí mají čovou fabričku. Přes 200 firm tady balí vlastně ten finální produkt. A nám se vlastně povedlo v roce 2006 nebo 2007 jsme dovezli první dvě čovou značky, kdy jsme se stali oficiálním distributorem. A v roce 2008 v podstatě můj táta se dozvěděl, že je nějaká výstava v Paříži. Dělal se to zhruba ve středu, ve čtvrtek to začínalo. Takže ve středu v noci se s mojí mamkou zbalil. Jeli přes celou noc do Paříže. Tak jak znám tvýho tátu, jak je urputnej, tak tomu 100% věřím teda. Ráno v 9 nebo mezi 9 a 10 hodinou už byli připravení a jeden z prvních stánků byl právě Basilur. Tam se setkal s Hemantou, což vlastně... S naším Hemantou? S naším Hemantou, přesně tak. Který v podstatě taky čerstvě začínal Basiluru. A my jsme se stali prvním, nebo vlastně prvním klientem Hemanty a historicky jsme druhým vlastně partnerem, druhou zemí, kam Basiluru vyváží svoje čaje. Co pijeme jako nejvíc? Takže když se odmyslíme vlastně název čaj pro ovocný čaj, protože tam vlastně není Camellia sinensis. Je to skutečně nejvíc? Historicky se pijou vlastně nejvíce ovocné čaje. Ovocné a pak bylinné čaje. Kde v podstatě Camellia sinensis vlastně není ten čajovník. A jak to? Za bývalýho režimu tady zákazník vlastně nic nedostal. Tady žádný černý ochucený nebo zelený ochucený čaje v podstatě nebyly. A kdo si se mohl, tak se občas s omezený míře propašoval třeba z Anglie, ale vlastně běžný zákazník nic nedostal. Nic jiného tady nebylo. Takže nám to chutná, takže nám chutná. My jsme se to naučili pít. Nám dokonce trvalo 5 let, než jsme přesvědčili Basilura, nebo vysvětlili, co to vůbec ovocný čaj je a teď v podstatě Basiluru prodává taky pod hlavičkou Basiluru ovocný čaj, protože prostě náš zákazník nebo náš odběratel měl poptávku po ovocných čajích, tak jsme mu to dovezli. No a já jsem viděl vyrábět, že jo, taky se to asi v tom dílu o čaji nějak objeví, kdy se vyráběl čaj z příchutí brusinek, byl to vlastně velmi kvalitní čaj, že jo? To byl nějaký Broken Orange Pickle nebo Orange Pickle to byly. Nebo dokonce, že jo. A teď se to oparfémovalo brusinkama. Parfémy oni používají ty nejkvalitnější, co jsou, nebo ty nejdražší, já nevím, jestli nejkvalitnější, ale ty nejdražší, to znamená z Německa. Pak se do toho dali kanadský brusinky. A tohle je věc třeba, kterou jakoby svět teď kalí, jo? Kterou roste. Roste to neustále. No ale není to tak, jako že potřeš potenciál toho čaje jako takovýho, nebo je to dobře, nebo je to špatně, já nevím. Na tohle ti nedokážu odpovědět. Z prodejní čísla mluví jasně. Ovocný čaje, z části bylinný čaje v dnešní době, nebo bylinný čaje, a pak samozřejmě zelený ochucený a černý ochucený. Pak teprve jdou čistý čaje. Takže z hlediska koncového zákazníka, nebo co zákazník chce, tak ty prodejní čísla mluví jasně. Nikdy je to až, bojím se říct, až šílený, protože samozřejmě máme výbornou řadu z Darjeelingu, z Novary Ely, z oblasti Uva, oblastní čaje, kde zhruba... No to jsou rakety tyhle čaje, to je pecka, fakt. Jsou výborný, ale zhruba dodáme to 2% našich zákazníků. Pokud se podíváme na černý čaje s nějakou příchutí, to znamená buď z kousky ovoce nebo s nějakým aroma, tak je potřeba opravdu si dát pozor. Ty černý čaje louhovat maximálně 2 až 3 minuty. Platí pravidlo, že čím déle to necháš louhovat, tím ten čaj je silnější a to ovocné aroma se potlačí. Budu mít teda takovouhle konvičku. Jo, to je konvička kolik? No, na pro 4 lidi, pro 6 lidí? Zhruba nebo? Tak. Fajn. Kolik do toho mám dát čaje? Doporučuje se zhruba 2 gramy na jeden čálek. To znamená, jestli to je litrová konvička, tak řekněme třeba 8 gramů. 8 gramů čaje. 8 gramů čaje, co když nebudu mít gramovou váhu, jak já to rozpoznám? No my třeba doporučujeme, jsou takový, my tomu říkáme filtrační papírky, je vlastně papírek, kam vlastně si nasypeš surovinu, většinou doporučujeme dát tak lehce na dno, protože ta surovina nabobtná, zvětší se. Protože to je ty sáčky, co jsme pili u Basiluru? Přesně tak, ty sáčky, co jsme pili u Basiluru, vlastně zahákne se to, nechá se to zhruba ty dvě minutky vyrouhovat, odendáš to a už můžeš krásně servírovat. Čili ty doporučuješ černý čaj nejdřív, abych si jako amatér, který chce
si vychutnat čaj. S tou ovocnou složkou bych začínal na těch 2 minutách. Pak třeba z té oblasti u vás znovu dát čistý čaj, nechat to ty 3 minuty. Pokud to na tebe bude málo, tak samozřejmě si to můžeš dát jako čajový znalci na těch 5 minut. Jo. Ale opravdu by byl opatrný. Jsou to opravdu silné čaje, jsou to kvalitní čaje, takže radši bych s tou dobou šetřil. Protože a pak to teda myslím, jako ten pytlík vyndám, nebo ten čaj, když tam budu mít jenom sypaný, tak to přeliju přesítko do jiný konvice a můžu začít si užívat čaj. To už je na tebe. Buď vlastně se to třeba na takovýto počálek, musím si to vyndat, tu surovinu, můžeš si ji pak třeba opakovaně zalejt, protože... Můžeš zalejt opakovaně můžeš černý opakovaně, čaj? Můžeš to udělat klidně 2-3 nálevy. I černý čaj? I černý čaj. A to se nevěděl, my se jenom zelený čaj, že se zalejvají několikrát. Mm. Ne, dobře, černý. A když budu teda zalejvat zelený čaj, ať už bude parfémovaný nebo čistý, stejné množství, stejně množství, horká voda? Ne, 80 stupňů, na to pozor, protože ten zelený čaj můžeš snadno spálit. Takže zelený čaj se zalévá standardně 80 stupňovou vodou. Já vím, že u nás v České republice pijeme hodně zelených čajů. Mm-hmm. Jak si mám připravit perfektně zelený čaj? Existuje vůbec nějaký jakoby generální postup pro to, jak si připravit, ať už budu pít teda, já nevím, japonský zelený čaj, čínský zelený čaj, zelený čaj ze Srí Lanky, který mě docela překvapil, jak dobře chutná. To je jedno, z jakýkoliv země, mě víc to teď nenapadá. Existuje nějaká generální úprava základní zelenýho čaje? 100%. Na rozdíl od černého čaje se musí zelený čaj zalívat s 80 stupňovou vodou. Pokud dáš vyšší stupeň nebo vyšší teplotu, tak můžeš vlastně ten čaj spálit. Že 80, to znamená, 80, že už z něho nedostanu látky, které bych z něho měl dostat? Taky a vlastně ten čaj převaříš, takže i chuťově chutná rozdílně. Takže opravdu 80 stupňovou vodu. Čili skutečně takový ty konvice, jak se dneska prodávají, kde vidíš, jako kde si můžeš nastavit škálu teploty, nejsou vůbec blbost. Vůbec, určitě. Sami to využíváme. Aha. Mm-hmm. Zaleju teda 80 stupňovou vodu. Mm-hmm. Co dál? Jak dlouho nechám louhovat? 3 minuty. 3 minuty ho necháš louhovat. Pokud ho necháš louhovat déle, tak ten čaj bude trpčí. V případě vlastně ochucených čajů už tam nebudeš mít vlastně tu ovocnou složku. A je jedno, jestli se zase bavím o sypaném čaji, anebo o zeleném čaji v pytliku, nebo v těch pyramidách, nebo... Pravidlem je, že vlastně v případě zeleného čaje by si měl ten sáčkový louhovat zhruba do těch 3 minut. Maximálně. Ten zelený čaj, my ho vaříme na 3 minuty, jsou znalci nebo jsou lidi, kteří ho nechají třeba 3 až 4 minuty, ale myslím, že ty 3 minuty je základ a opět platí pravidlo, pokud pro toho zákazníka nebo pro toho milovníka čaje to bude moc silný čaj, buď snížit surovinu konvice, anebo samozřejmě snížit dobu louhování. Ten pravý bílej čaj má opravdu úžasnou chuť. Ten pravý bílej, já myslím čaj. Ten pravý bílej. A jak ten si připravím? Pravý bílej čaj 70 stupňovou vodu maximálně a nechat louhovat zhruba 1 až 2 minuty maximálně. Jenom. Ale tu se bavíme opravdu o šampaň mezi bílými čaji. A tak jak jsme ho tady viděli, že? Tady jsme ho viděli, bavili jsme se o té ceně, takže troufám si říct, že dneska v České republice tento bílej čaj v 99% nenajdeš. No dobře, no ale tak jako jednou za když čas jednou začas zabrousíš na Sri Lanku, tak nějakou pecku stojí přece za to, že? 100%. Stejně tak jako zkusit mimo ochucených čajů a já nevím, ovocných čajů a zeleninových čajů zkusit vypít či takovouhle pecku, jako tady pijem. Mm-hmm. To je prostě nádherný. Jo. Souhlasím s tebou. Takže když si budu chtít pochutnat na nějakým čaji, tak bych měl jít teda do nějaký speciálky anebo někde, kde prodávají čaj ve větším, ne do množství, ale do kvality. Jo. Ideálně se dojít podívat do specializované prodejny, kde... Měla by mě ta prodejna umět vysvětlit... Přesně tak. Co chci, nebo co piju? My dneska máme vlastně po celé České republice zhruba 150 prodejen, kde personál je proškolený, kde ten zákazník přijde a měl by dostat 100% servis. Tak já mám vědět, která je tvoje prodejna? Stačí se podívat vlastně na naše internetové stránky a tam uvidí přímo mapku, aha, kde se podívá přímo, kde to může dostat. Teď se budeme bavit, Marku, o čaji jako čaji, ne jenom o těch ovocích, jo? Nebo možná i o těch ovocích, já nevím, ale nakoupím si čaj, už vím, co s ním mám udělat, tak mě řekni, jak ho mám uchovávat doma jako normální člověk. Čaj je jeden velký problém, to znamená, on vlastně pohlcuje vlastně z okolí pachy,
okolní látky, to znamená, musíš ten čaj uchovávat ideálně suchu a ideálně neprodyšně zabalený. To znamená? To je, to je základ. To znamená, třeba Basilur má v sypaných čajích vlastně technologii zipu, kdy vlastně ty sáčky, dívali jsme se vlastně v továrně, kdy vlastně ty, když odtrhneš to, nasypeš si vlastně určitý množství toho čaje do šálku nebo do konvičky, tak pak vlastně ten zip zavřeš a tímhle způsobem ti ten čaj vydrží roky. Na tomhle tom jede celá Amerika. Přesně tak. To je vlastně ten základ. Jenom tímto způsobem ten čaj může zůstat čerstvý. Jinak pokud vlastně jsou čaje třeba, který nemají zipy, tak doporučuji mít doma nějakou procelanou mističku, ideálně s takovým tím uzavíratelným, neprodyšným uzavíratelným závitem. Ten zábrus, jakoby. Kde se to vlastně přesype do té porcelánové podstatě mističky, zavře se to a vlastně ten čaj se vytvoří svoje mikroklima. A co průhledný sklenice, takový ty, jak jsou doma, víš, já jsem viděl mnoho lidí schovávat čaj vlastně v takových těch dozičkách od kafe a já nevím co. Já to rozhodně nedoporučuju, protože samozřejmě ta sklenice je průhledná, to znamená už v podstatě tomu čaj vadí světlo. Pak samozřejmě, když ho neustále otvíráš, tak samozřejmě ten čaj pohlcuje okolní pachy, což je velký problém. My třeba na výstavách standardně, když zákazník přijde k nám na výstavu, kde máme vlastně svůj vlastní stánek, tak přijde na výstavu, teď my máme na pultě otevřené vzorky čajů, aby ten zákazník se vlastně podíval, co to je v podstatě za surovinu. A může si tipnout, jak tyhle ty vzorky v průměru vydrží. Myslím čistě, jak voní, jak dlouho budou vonět tyto vzorky. Absolutně nemám ponětí. Běžně zhruba ta výstava trvá 4 dny, tak po těch 4 dnech ty vzorky vlastně vyhazujeme. Díla 4 dny to nevydrží. A to je v podstatě přesně tak, to je vlastně ještě zavíráme, otevíráme jenom, když zákazník přijde a chce se podívat vlastně na ten čaj. Takže to takhle rychle odejde. Je to obrovský rychlej proces. V podstatě čajový znalci říká, že i třeba během 15 minut už poznáš třeba i rozdíly. Já třeba i doporučuji spíš se kupovat třeba 100 gramový balení, menší balení a mít 2, 3, 4 druhy a častěji to točit, aby se neměl 20-kilový pytel, pak se ti to někde rozsype nebo něco se s tím stane, takže radši třeba v těch 100 gramových baleních. Dalším důvodem, proč čaj skladovat suchu a v neprodyšných obalech je, že vlastně čaj obsahuje velký množství antioxidantů a dalších pro člověka prospěšných látek. A jakmile začne vlastně, jakmile ho otevřeš, necháš ho někde na stole a necháš na něj působit okolní pachy, tak ty antioxidanty se rychle mizí a v podstatě pak už, nebojím se říct, vlastně piješ obarvenou vodu. Aha. To je velký, my tomu říkáme dar i prokletí vlastně toho čaje. Jo, čili on opravdu nějakou péči potřebuje podobně, jak ty kávaři mluví o kávě, tak i čaj potřebuje svoje. Tak dobře. Jak jsi to viděl vlastně na těch plantážích, rychlý zpracování, rychlý zabalení, tak to jsou právě ty důvody, proč se to dělá. Když bys mi měl krátce říct, mám si koupit radši sypanej čaj, nebo si mám koupit radši pytlikatej čaj? A nebo teďko začínají obrovsky frčet a vy to máte vlastně taky takový ty kapsle čajový, jak s tím přišli kávaři, že jo? Ale teď jsou kapsle pro, já nevím, to jde do ofisu někam, nebo do kanceláří, nebo Záleží, co máš rád. Samozřejmě, znalci si kupují sypaný čaj. Sypaný čaj v rámci České republiky roste. Je to velmi zajímavý, protože se připravíš v podstatě tu konvičku, šálky, opravdu to vypadá pěkně, když přijde návštěva. Nějaký ten rituál. Čová kultura. Pak samozřejmě ve velké oblibě jsou i pyramidové sáčky, kde třeba v případě Basilaru jsou v kvalitě sypaného čaje, protože technologie to umožňuje. Pak máš samozřejmě čajový sáčky. To znamená větší lístky. Větší lístky. V podstatě vlastně je totožná surovina v sypaném čaji i v tom pyramidovém. Pak samozřejmě v sáčkovém máš menší čaje, protože technologie ti to neumožní udělat větší. Kdy to se používá třeba hodně rychle na snídaních nebo třeba i v hotelích, dáváme do gastrozařízení vlastně ty sáčky, které jsou rychlé. A pak samozřejmě hodně moderní jsou čajové kapsle. No právě, no, to mě docela překvapilo. Já jsem to viděl hodně ve světě, ty čajové kapsle, jo? Ale vždycky jenom v ofisech, že jo? V kancelářích. Jo? Přesně tak. V drtivé většiny vlastně tyhle kapsle jsou pro kanceláře. Je to rychlý, třeba vlastně kapsle od Basilaru jsou kompatibilní s Nespressem. To znamená, můžeš mít v podstatě na jednom místě mašinku jak na kávu, tak i na čaje. A zase jakoby v tom máš různý druhy těch kapslí? Máš tam různý druhy. Dneska vlastně Basilaru nabízí, nebo máme na skladě zhruba 8 až 10 druhů. Máme dokonce i jednu variaci, kde máš všech vlastně těch x druhů namíchaný, takže se můžeš v kanceláři vyzkoušet, co máš rád. Jo. No a je to jakoby mý kvalitní čaj, jenom aby prostě nasytil nějakým způsobem toho
pracanta šílenýho v tom ofisu, a nebo je ten čaj i dobrý? Ne, jedná se opravdu jedná se o stejně kvalitní surovinu. A jediné, co se liší, tak ta struktura, samozřejmě ty lístky jsou menší, tak aby to vlastně prošlo tou mašinou, ale pořád se bavíme o stejných lístkách, o stejné surovině, akorát zmenšený na to, aby vlastně ten přístroj to pobral. Rozumím. Ha, Marku, já ti moc děkuju za úžasné vyprávění. Mm-hmm. Ať se daří tobě, mamince, taťkovi, ségře a vám všem ve firmě. Ať máte spoustu geniálních čajů a hlavně hodně prachu. Díky. Mm-hmm. Romane, taky děkuji.